komu, co? Já vím, pardon, ale konečně je tu poslední video z Filipín. Tady už jsou takové vlastně jako random úryvky, takže se můžete mrknout na časovou osu videa a kliknout si třeba prostě na části, co vás zajímají. Ale začneme takovým problémkem, co se nám stalo. Tak jsme si půjčili motorku, že pojedeme hodinu normální jízdou, takže nám by to trvalo minimálně 3, protože jsme nikdy na motorce nejeli. A chtěli jsme dojet na jeden takový výhled, kde prostě popojdete 15 minut jenom jako pěšo a máte krásný jako výhled. A ještě byla jako farma, kde můžete sbírat jahody. No, tak jsme jeli asi 10 minut a tady byla první křižovatka na hlavní. A my, když jsme jakoby odsud tam zatočili, tak jsme to jakoby nevytočili a rozmázli jsme se na zemi. Takže tady krvácím, tady. Krvácím, tady krvácím. David krvácí taky na noze, strašně nás to bolí. A to jsme jeli, reálně jsme jeli tak 5 km v hodině a úplně jsme se sedřeli, že to bolí. Takže na té motorce nějak pomalu dojedeme zpátky a vrátíme ji. Asi jsme úplně retardi, jako spoustu lidí se třeba bude smát, ale prostě nevím, tady ještě jak všichni jezdí úplně šíleně, tak prostě nechceme riskovat a jedeme zpátky, no. Au. Kamo, youtuber, prostě. Ano, nejdřív natočit, pak vyléčit. To vypadá úplně v pohodě, ale úplně strašně to pálí. Vzali to do opravy, udělali jsme tam škrábance dva. A ještě je tam nějak jeden ten plyn, nějak jako tam říkali, že to tam nějak je divný. Počkej, omej se to nejdřív čistou vodou, Nejviku. Uvidíme, kolik nás 20 minut na motorce bude stát, až zjistíme, kolik bude stát oprava. Zatím nám stála 290 pesos. My jsme si zašli na stejné místo, kde jsme měli i snídaní. Jmenuje se to tady Smooth Cafe a je to vlastně i restaurace. Mají tady obrovský porce, krásný, je to fotogenický, je to výborný, je to levný. Tak jsme potkali naše novozélandské kamarády tady, takže se s nimi si jdeme večer třeba na drinky. A my jsme si teďka dali coconut nut a půjdeme kam dál? Na masáž. Tady vlastně všude podél jsou sardinky. Krásně vidíte, jak je to úplně jenom kousíček, že je ta voda docela mělká. A tady v tom prostoru to jde strašně prudce dolů, jak jste viděli právě, jak tam plavou ty sardinky. Tak ty jsou fakt takhle jako úplně blízko. Co miluju na Filipínách je to, že tady furt hraje Taylor. Ale co mi to užíráš? Oprava stála jenom 250 pesos, což je asi 100 koruna, takže... Vánoce na naší letní dovolený, ale tady mají čas Vánoc. Wish you a Merry Christmas! Řekla, co jsou Velikonoce, že mlátěj se holky. And they are shocked. We hate it so much. Not so goddamn easy as you think. I'm trying my best to hold on, but I feel myself giving. You know that we shouldn't keep it up like this. We hurt each other's feelings on and on. I don't wanna change who you are. The things you say is always one step too far. But I know that I've played my part. Je 11:30 a my se vracíme. Teďka jsme se tam rozloučili s našima novozélandskými kamarádama a zrovna jsme se bavili o tom, že to je strašně divný. Víte, že se s nima pravděpodobně už nikdy v životě neuvidíte. Že se nejde úplně úžasný kamarády, který kdybyste měli doma, tak byste za ně úplně zabíjeli. Úplně mega jsme se sedli. I s těma Španělama jsme si hrozně sedli, i s těma dle a fakt jako úžasný lidi a prostě asi je nikdy neuvidíme. Dobré ráno, asi vás to nepřekvapí, že jsme opět v naší oblíbené Smooth Cafe, kde jsme na snídaní, oběd i večeři. No a dneska je tady poslední celý ostrovský den, protože zítra jedeme do Cebu City, kde budeme spát jednu noc, ale to už jste ve městě a to už není vončo, takže dneska je poslední den. Kaťa, řekni nám, co všechno jsi objednala, prosím tě. Objednala jsem si vafly s extra zmrzlinkou a s extra celým mangem. A teďka jdu celou sníst a nenechám ani jeden kousek. Ty vole, ta tlustá, možná nechám jeden kousek. Jak jako necháš jeden kousek? Je hrozně velká. Moment, musím udělat taste test ultimátní. Kam si dám úplně všechno. Let's go.
celá tahle půlka toho stolu je prostě Kátino jídlo. Nom, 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 nom. Mango. Jsme tady zase na obědě a dokonce jsem si koupila jejich tričko s jejich logem vepředu a vzadu je napsaný Molmo, což je to to město. Teďka za náma přišla ta paní, co nás obsluhuje, tak co nejvíce jako tak nějak s náma mluví a říkala, kdy zítra odjíždíte? Já říkám, nebojte, budem tady ještě na snídaní u vás, takže se uvidíme. A ona, jo, jo, tak se potom musíme všichni spolu vyfotit. Davík si našel kamaráda a dal ho tady do domečku, ale jemu se tam nelíbí. On mě zdrhá, ten sviňák. Davík prostě každýho lezoucího mušláka musí vzít do ruky a prozkoumat. Nestalo se, že by jednoho nevzal do ruky. I never got it what you had to go. I guess this world's too slow for you. I think this beauty in the gray, the cold, but you just want the gold. And there's no way I can beat it, cause I got no chance, no chance. Nacházíme se v posledním hotelu tohohle tripu, jsme teda v Cebu City, kam jsme se vrátili. A zítra nás čeká ještě ten půl den v Manile, ale nevím, zkusíme to nějak zvládnout, prostě tady na těch Filipínách ty města jsou hrozný, takže my jsme šli jenom do úplně takového divného malého obchodního centra, který máme přímo naproti. Nechce se nám jít do hlavního centra, prostě necítíme se tady úplně nejlíp, ale našli jsme obchod, nebo obchod, to bylo prostě v tom obchodním centru a byla tam skincare část. Ty masky byly za fakt dobrý peníze a ta paní mi řekla, že když si koupíte balíček těch 10, takže je to 50% off. 10, 20, 30, 40, 50, 60 plátinkových masek, prosím pěkně. Think you belong with everybody else, but you belong with me. And there's nothing I can do, cause you don't see. Máme to zabalený jak typický turisti, ale je to kvůli všem těm třásničkám, co z toho trčejí a že tady máme z boku ještě věci. Jdeme si uložit tady párečka a jdeme na pár hodin do Manily. Ale jenom do obchodního centra, protože se nechceme pohybovat ve městě, není to úplně tady bezpečný prej. Ukládáme zavazadla, najednou nás to vyfotilo. Jak se cítíš, že jsme zpátky? Na tady přesně tom místě jsme stáli, tady to bylo kompletně zaplněný lidma. My jsme totálně nervózní, pak jsme seděli tamhle asi 3 hodiny a tohle ten výhled nenávidím, protože z něj mám jenom trauma. Tady B9 je naše noční můra. Teďka nám to ku podivu řidič přijel hnedka, takže snad budeme mít štěstí teď. Kolem letiště bylo několik různých obchodních center, tak jsem vybrala, nějak jmenovalo se něco Benátky Mall, jakože Venice. A je to tady tak pěkný. No fakt, oni je tam fakt krmí, kámo, cože, krmení holubů, tak to chci vidět. Na to nemusíte lítat na Filipíny, na to stačí je třeba do Milána. Ale tak to, no teď Venice, jo, tak tady mají i holuby autentické. To je fakt hustý, jak tady máte prostě ty italský jídla, typický italský restaurace, všude tady je vedle nás ten kanál s tou vodou. Strašně pěkný obchodák, nejhezčí, co jsme jako, jsem nikdy viděla. Je jako, že se v Ázii budu procházet po Benátkách, jsem nečekala. Mají to fakt pěkně udělané. Úplně nádherně to mají udělané, fakt jako vypadá to. A mají tady čistší vodu než v Benátkách. To rozhodně. Thank you. Oh my God, you're so cute. Please, can I have your
please kindly let me pass. Thank you. Já z toho umírám. To je nejlepší věc na světě. A jak vždycky úplně smutný očička. Prosím, pusťte mě. Já chci pracovat úplně. Moje milovaná mango sticky rice, která Davidovi vůbec nechutná, ale já to úplně miluju. Našli jsme tady takovou hernu, takže jsme si nabili kartu a jdeme tady rozházet nějaký peso. Tam dole. A to je totální Porsche. Hrajeme už asi po desátý, tady toto nás úplně nevíc baví, aby jsme úplně zapocený. Ukaž, kolik už máme těch. Komu co? Jo, to je tisíc jenom na té čárce. Kámo, jinak to jsou Kámo, tak takhle přesně funguje gamble, lidi. Takhle přesně funguje gamble. Já jsem si myslela, že máme to, ale ono to musí být jenom tady. Tak tohle je brutální skem. Káťa má zatím největší výhru. Po kupě gamblení jsme si nakonec za ty body odnesli jenom sliz a propisku, takže úplně se nám nedařilo tak moc, jak jsme si mysleli, ale pokračovali jsme potom už teda znova na letiště a tentokrát už nás čekala fakt jenom finální cesta domů s dvouma přestupama. Jdeme nastupovat do letadla, co nás odveze do Frankfurtu, kde máme poslední přestup. A normálně tady, když jdete do letadla, tak vám pípnou letenku a podívej se na pas. Tady se postavíte, podíváte se do kamery, čekáte 3 sekundy a ono vás to rozpozná a ještě vám to řekne, kde sedíte, takže přesně to ví, kdo jste. Jsem nikdy životně neviděla, to je mega frenský. Kámo, tak tohle, to jsem byla úplně v šoku. Jak mi to řekla, kde sedím, tak kámo. Jako se to nějaká identifikace, že si tě prostě vyfotí, to si, že jo. A ono prostě tě to poznalo. No, tak jo. Tak jdem, 13 hodin, here we go. Zatím tady nikdo nesedí. Jo, a taky jsem se konečně koukla na Marcel the Shell with the Shoes On a ze začátku to bylo extrémně divný. Úplně jsem nepochopila, co to je za koncept videa, ale jako ve finále to nebylo zase tak špatný. Dostali konečně na konec celý téhle série, takže já doufám, že jsem vás takhle aspoň trošičku jako vzala sebou a že jste se na chvilku odreagovali, že se vám videa líbily a doufejme, že si tenhle rok nějakou takovouhle větší cestu zopakujeme.